Dětský den pod záštitou první dámy Evy Pavlové na Pražském hradě se koná zpravidla již v květnu. Na první pohled skromná akce bez velkého PR by si zasloužila větší prezentaci a poděkování organizátorům. Rozhodně byste ji neměli vynechat. Ráda bych zmínila, že toto je nejhezčí akce na Den dětí, kterou jsme kdy navštívili. Celý Den dětí byl perfektně zorganizovaný. Všude bylo čisto a i přes vyšší návštěvnost klid a ticho. Mapa areálu byla logická a přehledná, nic jsme nemuseli hledat, vše bylo popsané tak, jak bych si představovala. Děti se podívají na to, co dělají hasiči, mohou střílet ze vzduchovky, sedí na motorce policistů, zjistí, co dělá hradní stráž, stanoviště zde má junák český skaut nebo sokol. Skauti si připravili zábavu v podobě tvoření záložek, úkolů v přírodě nebo pečení vlastního trla na ohni. Přírodovědný spolek Darwin ukázal dětem zvířátka, od králíka až po hady a obrovské kobylky. V rámci plnění úkolů děti také navlékaly korálky a za odměnu si mohli opéct buřty. Dělali svíčky, skládali pucle, vyplňovali křížovky a pracovní listy a také si mohli prohlédnout zvířátka. Den dětí začíná v 10 hodin a trvá až do 17. hodiny. U vstupu jsme dostali mapu areálu, kde byla označena stanoviště se soutěžemi pro děti, dílnami, výrobky a akcemi. Děti obdržely papír s očíslovanými aktivitami, na kterém bylo uvedeno 20 stanovišť. Po splnění úkolu na každém stanovišti dostali razítko. Za 10 razítek při odchodu získali papírový sáček s překvapením. Co se ti na Dní dětí nejvíc líbilo? Se mi na Dní dětí líbily vojáci, jejich zbraně jako RPG, granátomet, šavle, kudla a spoustu dalších zbraní. Líbilo se mi tam, že jsme tam dostali razítka a že se mi tam líbilo, že jsme za to dostali odměnu a ještě jsme si tam za to malování mohli něco vzít. Líbilo se mi ještě, že tam jsme ještě i dělali obří bubliny. A zvířátka byly tam? Jo. Šáhnul jsi na zvířátka? Jo. A na co jsi si šáhnul? Na hada, na zajíčka, ještě i na moče a na nějaký žáby. A ne. A viděl jsem ještě i koně. Ještě se mi líbilo, že jsem si mohla sednout na motorku. Na motorku jsi mohl sednout? Jo? Na policejní? Jo. To opravdickou. A to se ti líbilo? Jo, všichni si tam mohli sednout. Tak děkuju.